Čau, já jsem Tomáš Mochan a tohle je naše nová kára, BMW M3 E93. Dobrá, o co tady běží? Jedná se vlastně o, jak už jsem říkal, M393, čili Cabrio, rok 2000, nevím, je to předface, je to 2008, jasně, já jsem si to myslel. S DTC převodovkou auto si kupovalo vlastně s tím, že motor údajně bude dobrý a převodovka špatná, protože vlastně na fotkách bylo zařazený P-čko, na voliči neutrál, auto nebylo nastartovaný, nebylo run and drive, nebylo nic. Jo, takže jsme mohli akorát tak hádat a dohadovat se, jestli bude převodovka dobrá nebo ne. A auto přijelo a normálně jezdí, takže to je docela jako super. Má na to 120 000 km, myslím 75 000 mil, tak to je nějakých 110, 115, 120 v kilometrech, teď si nejsem jistý, můžete si to přepočítat. A s autem se bude dít následující. Kompletně se odstrojí předek, protože to auto bylo nabouraný. Vymění se rozbitý díly, zjistí se, co tam je poškozenýho, není poškozenýho, udělá se seznam, díly se vymění, bude potřeba nějaké lakování, nárazníky, tohle z toho, přední světla, kapota na opravu, bude se dělat nějaký běžný servis, bude se dělat diagnostika, bude se opravit předek u nás. Tam, co jsem koukal, je olejový chladič vohnutý. Tak se na to jdeme mrknout, v jakém to je stavu, já sám ještě jsem na to pořádně nekoukal. Je to poměrně pěkný, lak vypadá dobře, kola jsou teda docela takovým, nejsou ve špatném stavu, ale už jsou takový oprejskaný, pokličky jsou takový nějaký hnědočešský, je tam karbonový výko kufru s ducktailem, jo vlastně vejfuk ještě budeme měnit ještě vejfuk, bude sem dát super sprint a takový ty jiný, tady ty fajnový věci. Airbag se bude měnit, je vlastně v interiéru, se podíváme, takhle to vypadá. Bagoš je kaputen, nějaký čudlíky volámaný, nějaký blbosti, okno ani nikdo nerozbil, což je super. Interiér je ve stavu asi takovém to. Velice, velice pěkné, ty kilometry jsou na tom znát. Motor normálně běží, auto jezdí dopředu dozadu, takže... Teda chytá to tak jako nějak, nevím jak, ale to se ještě zjistí všechno, ale běží pěkně. Jo, nevím, co tam je špatně pořádně. Říkám, ještě jsem to moc neštudoval. Máme neutrál, dobrý. No tak podle toho zvuku ten motor běží v nějakým jakýmsi nouzovým režimu. Svítí tam check engine, takže tam zase bude něco špatně. To bude určitě zase závada na těch škrticích klapkách, na těch servomotorkách. Uvidíme, co to napíše, co to nenapíše. Jo, takže jak jsem říkal, přední nárazník, ten je prostě kaput, ten je úplně v čudu. On by asi teoreticky nějak opravit ještě šel, ale lakýra mi na tohle to říkal, že ať koupím prostě jinej, no. To je celý rozsekaný, takže to bude musím koupit jiný nárazník, blatníky plastový naše, ty jsou dobrý, to je hodně v pohodě, ty jsou cajk, takže se bude řešit čistě jenom ten předek, zjistíme, jestli tam nejsou vohnutý nosníky a tak podobně, ale vypadá, že ne, tam, co jsem koukal, tak v kufru, tam je hromada věcí, tam ta karbonová výstuha, karbon kevlarová výstuha, ta je rozlámaná. Jsou tam díly z toho předku, všechno rozsekaný, takže si to tady vyhážu a uvidíme, co tam bude, no, co bude použitelný nebo ne.
tak jsem viděl jsem tady z toho takhle, jakože udělal jsem si dvě takové hromádky, kdy tohle jsou ještě použitelné díly. Je tam nějaký nasáž vzduchu na, vlastně do jako ledvinky, nějaká pičovina druhá, nevím. Tady ta karbonkevlorová výstuha je v hajzlu, to se musí koupit nová nebo někde od někoho, nevím. Tady vlastně na dvě půlky, teoreticky by to lamináci nebo někdo dokázal opravit, ale je to pevnostní díl, takže nebudeme riskovat, v případě nehody by se to ulomilo stejně, zrovna tak, a kaput, všechno, všichni by umřeli. Takže tady ještě, hele, tohle se bude dát použít, tady ten skateboard, tyjo. Takže ten ještě se bude dát použít, tohle je rozervaný, rozlámaný. To se bude, to nepůjde svařit. To je tady ta ekoaktivistická látka, nevím co. Polystyrem praskuje. Takže to jsme asi takhle, tady zbytek kufru, to jsou jenom tady na baterku kryt. Čalounění nějaký, to tady nechám takhle, nevím koho, původního majitele. A zavíráme. Tak, krása, krás. Tady I am boss. Je to dobrý tady ty kryty, ty vole, na brzdy, nebo co to je za uchylárnu nechutnou. No, ale jako auto ze spoda moc pěkný teda. Sériový Origo, bez koroze, neschnilý. Kryty všude, mrkejte ty šrouby, jo. Stříbrný. Ramena, kovový tady. Černý normálně, nerezavý všechno. No, no, to jsou ty auta z Ameriky, proto vozíme auta z Ameriky. Motor je teda takhle trošku vorosenej, ale to asi je klasika, tady asi teče servo nějakým způsobem. Jo, to je servokapalina. To nevadí. Dobrý, tohle. Nějaký živočichové. Všechno tady je. A není to schnilý vůbec to auto, mrkejte na to. Jsi masakr, v jakém stavu to je. Pružina. Jo. Ty štíty. Jo, lidičky, kdybyste chtěli přivést někdo něco podobného z Ameriky, tak mi napište do komentáře, já vám zašlu e-mailovou adresu mochan@import.cz a můžeme se domluvit. Můžeme se domluvit, přivezeme cokoliv, vymyslíme. Tak to začneme rozebírat, to stáhnu trošku níž to auto a sundáme se asi přední kola nebudeme sundovat, proč. Rozebereme ten předek, to uděláme. Tady zase probíhala nějaká rychlomontáž stahovacíma páskama. Ta izolepa je superová. Ta izolepa je úplně luxusní tady. Ty vole. A nárazník skoro sundanej. Dobrý, no. Auto se samo rozebírá. Scheiße. A ten nárazník, tyjo, ten přece musí opravit tady ten. No uvidíme, no. Uvidíme. Dal jsem tady čelo,
celý ten předek, všechno rozlámaný, všechno se musí koupit nový. Nosník a jeden a druhý nejsou hnutý vůbec, jak to šlo na prostředek a na ty plasty, tak se to jenom rozlámalo. Ale máme brutálně ohnutý chladič olejový, takže ten se koupí prostě novej. Chladič serva je mírně hnutý. Klima chladič je taky lehce hnutý. Taky lehce, ale ten vodní tam už se to nedotklo. Takže klima chladič, servochladič na výměnu, olejový chladič na výměnu. Ty prdele, co to je? Takže originální exhaust muffler je takto demontován krásně. Tak pro porovnání Super Sprint versus OEM neboli sériový výfuk. Tady akorát chybí trubky, ty jsem teďko ještě dal tady klučinovi, co dělá Neres, co svařuje Neres, tak jsem mu dal, aby mi to vyrobil nový, protože tady k tomu nějaký pán dal nějaký jakýsi taky trubky, ale vypadalo to tak, že to dělal doma, což se mi úplně nelíbilo. Krásně výfuček. Na zakázku udělanou trubkou nebo s trubkama. Tady se ještě upraví držák jenom. Krásná práce. Tak takhle to vypadá. Nádherná práce. Nikde se to nedotýká. Krása, krás. Tak tady máme nový chladič. Dobrý. Tady máme takhle nový chladič oleje, koupil se aftermarket, protože byl levnější, originál stojí 20 tisíc, jo. Takže se koupil tenhle za nějakých 9,5 tuším, s tím, že i o něco málo větší, má víc vlastně těch řad, takže by mohl i lépe chladit.
Takže tady z rozlámaného čela, ulámaného, jsme přeskládali všechny tady držáčky, dorazy, zámky. To je to na auto. A to by bylo z tohle videa všechno, já už jsem na dovolený mezi tím na Kanárech, takže díky moc a zase u dalšího videa, čau. I wanna live in freedom, I wanna dance with my demons.